Dostali jsme 2 ceny, takže si toho moc vážíme a jako vždycky je to ocenění od zákazníků a to nás těší, protože to je ta nejlepší zpětná vazba, kterou nám můžou dát. Tak pro nás je to ocenění jako v segmentu, který je poměrně silně konkurenční a je vidět, že ty naše privátní značky jsou dobrý. Mají tu kvalitu a dokážou jako směle konkurovat i těm velkým značkám, které jsou běžně na trhu známí a dostupný a zákazníci je mají rádi a rádi je kupujou. Logo letos prošlo poměrně výrazným redesignem. V souvislosti s novým logem se vlastně táhne i celá nová vizuální identita programu, nový claim a současně maskotem toho programu bude ta samotná ruka, která pomáhá zákazníkům v obchodech najít ty nejlepší novinky. Tak lidi, když to viděli v testech, tak říkali, to je tak pitomý, až to nemůžu dostat z hlavy. Tady to, když jsme viděli, když se nám tyhle odpovědi scházely, tak jsme říkali, výborně, máme vybráno, funguje to, je to vtipný, lidi to nemůžou dostat z hlavy a zároveň to komunikuje poslání programu, prostě jasně ten vizuál, ta ruka, tím, že pomáhá lidem v obchodech, tak je to jasné sdělení, pomáháme vám hledat nejlepší produkty v obchodech. Dnes jsme obdrželi celkem 3 ocenění volby spotřebitele za rok 2025 pro 3 produkty, Amiváš, Pracigel a prostředek na nádobí. Je to pro nás obří ocenění naší 15leté práce. Letos slavíme 15 let na trhu a máme z toho obří radost. Zákazníci toto logo vnímají a určitě je to jeden z důvodů, proč se rádi tady této volby účastníme, protože vlastně ti zákazníci s tou zkušeností dávají tu dobrou zpětnou vazbu těm ostatním, což se projeví v tom logu a v to je další podpoře toho prodeje. Ocenění novinka roku jsme získali od spotřebitelů za to, že jsme jim přinesli doplněk stravy Hepactum Forte, který podporuje zdravý jater. Téměř 40% Čechů má potíže s játry, není to způsobené pouze alkoholem, ale také nevhodným stravováním. Játra jsou jako jedni z mála orgánů schopné zregenerovat a právě tento produkt Hepactum Forte obsahuje 6 účinných látek, které právě pomáhají k té regeneraci jater. Tohoto ocenění si velmi vážíme, protože je to vlastně jediná relevantní zpětná vazba od spotřebitelů. Jsme za to rádi a věříme, že naše výrobky budou spotřebitelům dělat radost. S oceněním z volby spotřebitelů plánujeme pracovat. Novinka, se kterou jsme přišli, jsou 100gramové balení Šneka Boba. S oceněním určitě pracovat chceme v rámci marketingu. Je to velmi pozitivně vnímané logo a ocenění mezi spotřebiteli, takže pro nás rozhodně dává smysl s ním pracovat a využít ho na maximum.